zpátky a líp. Pneumatiky. Chceš natlačit zvenčí? Ne, nebo jo. Tak mě tady zastá. Ty pneumatiky ho nadržej, ty vole, to ujíždí ten předek. Kurva, jak to tam chčí je vzadu někde, vole, jsem to nechce hrabat. Seru na to. Dobrý, na si mu vodu vypustíš a je to. Tak jo. A má tento vůz technickou? Ty jo? Bohužel. Nějaký tam jsou? Bohužel mi ji dali, tak můžu ohrožovat okolí zas. Je, a tohle má, jo? To má technickou. Jaký? Tak nic. Na to čreš tady v tom pick-upu, všichni chtějí vidět pick-up, ale na YouTube, tak tady... No počkej, to natočím na svůj kanál. To je tím, jak to stojí furt venku, mrtka, vole, protože ty vole, garáž je plná fichtů. No, tady má Krůša. Nějaký bezpečnostní ty. Krůša, s formanem, vole. Přijel na navštěvu? Jo, toč ho, ne do toho. Točím ho, a on se schoval za strom. To byly jezdit, ty vole, ty gumy to nedrží. Dvakrát jsem byl v poli. To říkají ty zimáky, co mám na to, takže... Dvakrát jsem byl v poli. No, ale se mnou jednou. No, a je to natočený. Jo. Milanovi potuněný dveře. Tady tolik aut. A tady další, forman. S Silverchem? Já jsem to vzal přes ty prdele, jak se tam jmenuje. Ostašovice. Takže Milan říkal, že už se blíží zima a že prý mu ten favorit nějak málo topí, jo, takže říkal, mám tady normálně přídavný topení. Bufíka. Bufíka, no, takovýho, tak ho tam prý instalujem, takže my vám teď ukážeme, jak se do favorita dává přídavný topení. Víď, Milane, řekni. Jo. Nevím, kam to míří vůbec. To je jedno. Řekni, přiděláme tam prostě přídavný. Dáme tam, určitě opravíme, aby to líp topilo. No, asi ho dáme normálně dozadu, ne? No tak vzadu, vepředu už takový nevýkonný topení je, tak by si mi přídavný topení dozadu. No, vzadu vlastně pro ty spolujezdce, otevří to. No. No, tady vzadu normálně pro spolujezdce dáme jako je radiátorek, takovýho bufíka malýho. Ale a na tom ty lidi můžou sedět, nevím, kus opatrně. Jo, a to... No, to je... Bez nič to. Ale a tady to bude dobrý, ty máš... A to bys vlastně mohl jet a ještě jako to... Spát? A, no to bude příjemný. Počkej, a tady si můžete dát prostě radla na to. To je povlečení, mokrý trochu, protože tam teče, jako do správního auta teče. Podívej, jak je to vymazlený. No, takže takhle nějak se dělá zástavba topení do favorita. Ležení, to je vyhřívané lehátko. To je vyhřívaná. Když se to takhle otočí, tak je to i sedátko. To je vlastně vyhřívaná sedačka a lehačka. A když máte ženskou a chce žehlit, tak si máme takhle žehličku, ano, a takže si na tom žehli. Ano, žehličku, takže... Máte vyhřívaný žehlící. Takže prkno. Tohle byl náš návod na zástavbu vyhřívaných sedaček do favorita. No a u dalšího videa. Zatím, ahoj. No, určitě. A Milan jede. Milan jede domů. Já s tím takhle jezdím furt, doporučuju Rádio Dechovka, tam nemají žádný reklamy. Já nemám anténu. A vůbec na tebe lidi divně nekoukají. Já bych si to pustil ve 120 a jel bych s tím furt bokem. Čak, já takhle jezdím. Ty vole, viděli jste Milana, jak si zahráb? Vrahoun.